Ahoj, zdravím všechny hrdiny Jekouč. Dneska je sobota, já jsem si přivstal, protože mám pro tebe upgrade. Jsem před hotelem Globus, kde máme kanceláře a já ti ukážu, jak se jde do kanceláře Jekouč. Pojď. Čau holky, budete ve videu. Čau, budete ve videu. Ještě jednou od mikrofonu je Jekouč, tě zdraví Robert Koppl a mám tady upgrade, který má tři hlavní novinky a tři vedlejší. Všechny jsou důležitý, všechny jsou zajímavý, takže určitě vydrž až do konce. První věc, která je zde jiná, to nás to je nepřihlášený anebo neregistrovaný uživatel neboli zájemce, který přichází na ty naše stránky a zkoumá, kdo jsme. Takže první, co dostane, je to, co dřív dostával v pop-upu. Ten moc nefungoval, lidi to nečetli a většinou to takhle zavřeli ten pop-up a pak už se na něho většinou nedostali. Teďkom si ho tam může nechat a zkoumat dál, nechat si ho na později, nebo si ho přečíst a zavřít. A nebo taky může přes toto tlačítko jít rovnou do nápovědy, kde těch informací je mnohem víc a tady ještě přibudou placení kouči, takzvaní průvodci aplikací Jekouč, takže pokud máš zájem být placeným průvodcem aplikace Jekouč, určitě napiš, ozvi se, je to ale pouze pro podporující, takže pokud jsi podporující a máš aktivní členství, tak se ozvi, proškolíme tě a můžeš tam za peníze vysvětlovat Jekouč. Tak, pokračujeme dál. Potom jsme změnili pozici tady těch různých akčních nabídek a tady toho banneru se třemi tlačítky, který už tak nějak vysvětluje, co tady jakoby najde. Budovat úspěch, vydělávat peníze, pomáhat slabším. A díky tomu nám může lépe rozumět. Řádek aktivní jsme zde nechali, protože samozřejmě lidi zajímají lidi. Tam, kde nejsou lidi, tam nejdu. Takže tady lidi jsou, tento řádek s lidmi je taky důležitý, protože to celé oživuje a je vidět, že Jekouč lidé prostě používají. A tady samozřejmě si může vydělávat psaním užitečných článků, toto bylo prvně nahoře, tady to dává větší smysl a nahoře jsou důležitější tyto věci. Takže teďkom je to nový, můžeš to sdílet a měli by nás lépe chápat a ta míra okamžitého opuštění by měla opět klesnout. Nám už to kleslo ze 70% na 13%, což je ohromný úspěch, ale může to klidně klesat i dál, pokud my mu tady dáme to, co on potřebuje. On potřebuje vědět, kdo jsme a co tady může dělat. A chystají se další komponenty, které nám zvýší tu pochopitelnost. Máte se na co těšit. Tak když to zavřu, tak ono to celý zmizí. Tak a teďkom se přihlásím jako registrovaný. Já použiju mou maminku takhle. Výborně. A pro toho, kdo se už registroval a tedy využil ten dárek na měsíc ambasadora, členství ambasador zdarma, tak se mu to potom ukazuje takhle. Takže mu tady nabízíme výhody členství, aby to nepropásnul. Zase ty směry, kterými jdeme a kde jsme nejsilnější, lidi vydělávají psaním užitečných článků a tak dále. Jak to vypadá pro toho, kdo už si platí členství? Takže já se takhle odhlásím jako maminka a přihlásím se jako Robert Koppl. No a takhle to vidí uživatel, který má aktivní členství, tedy aktivní výhody. Pokud podporuješ jakoukoliv částkou, byť jen jako ranger, tak můžeš už psát články a vydělávat článkama. V tuto chvíli ještě nejsou aktivní kredity, které jsou i součástí členství a ten člen, buď titán, nebo ambasador, nebo ranger, ty finanční kredity z toho budžetu, toho svého členství, buď je rozdá autorům, anebo mu propadnou. Takže můžeme očekávat, že opravdu ty kredity budou rozdávat těm autorům a ti autoři budou odměňováni za dobrý články. Potom ještě, když nějaký článek získá dobré hodnocení a více pozornosti, tak za tento článek i Jekouč zaplatí, trošku ho obohatí o
audio, o lepší grafiku a tak dále. Popřípadě ho vybaví dalšími překlady a ten článek, který si třeba ty napsal a měl úspěch, tak ten se ti bude snažit od té chvíle vydělávat po celém světě v angličtině, ve španělštině a tak dále. Takže určitě dávej články, nečekej. Pokud napíšeš článek, tak ho samozřejmě můžeš dát zatím do konceptů. Tady zvol stav článku a bude čekat v konceptech na to, až ho publikuješ. A pokud ho dáš do konceptu a takhle ho uložíš, tak nakonec tady máš můj obsah a tady si ho můžeš zobrazit nebo si ho můžeš upravit. Ten svůj obsah najdeš i tady. Můj obsah. A tam jsou všechny tvoje dary, všechny tvoje pomoci, všechny tvoje články. Takže můžeš i takhle filtrovat články, pomoc anebo dary a získáš krásný přehled o tom třeba, co si všecko daroval. Novinka, na kterou nesmím zapomenout, je hodnocení článku. To je pro e-coach nesmírně důležitý, je to důležitý pro tebe, protože díky tomu hodnocení vlastně my si řekneme, co je kvalitní a co není kvalitní. Tady, když se podíváš dolů do jakéhokoliv článku, tak máš možnost hodnotit. Buď špatné, nebo skvělé. Já tady ten článek uznám, takže dám skvělé. Dám hodnotit. A samozřejmě tady je nějaký číslo, tady to ještě musíme opravit, jo, kolik lidí hodnotilo a jaký to má celkový hodnocení. Díky tomu si budeš moci vyfiltrovat kvalitní články, takže pokud obohatíš své myšlení nějakým článkem, tak určitě nám tady dej vědět, jestli je kvalitní a nebo ne. A tu ještě připomínám, kdo získá dostatek a dobrého hodnocení, tak tomu nabídneme, že ten článek mu může vydělávat v několika jazycích a že mu ho vydáme v e-coach. Tak to je pro dnešek všechno. Já děkuju, že jsi vydržel až do konce videa. Chci poděkovat všem investorům a těm, co nás podporují svým členstvím. A rozloučím se tentokrát ne společně navždy silnější, protože to říkám pořád, ale citátem, který zní: psi štěkají, ale karavana je kouč. Jde dál. Takže ještě jednou děkuju a ahoj, čau. Ty mě vidíš. Hele, žensky říkají, že my chlapi jsme suchý, že máme suchý humor, ale víš co, já tomu nevěřím.